Slavnostní zakončení bruslařské sezóny na Letné s výhledem na Pražský hrad přilákalo několik desítek návštěvníků. Připraven byl zajímavý program, jak na pódiu, tak i na ledě. Právě teď za mnou můžete vidět krasobruslení, jsou to vlastně mladé žačky z Letné, tady ze Sparty. A následně zde bude show fyziku, divadlo fyziky a poté představení curlingu. Jsme tady s vnoučatama asi po třetí, možná po čtvrtý, ale moc se nám tady líbí, je tady i úžasný zázemí sociální. Jsme tady dnes poprvé a program jo, tak viděli jsme krasobruslení a ještě se těšíme na ten curling. Chodila jsem sem teda často a teda líbila se mi, jak jsem bruslila, ale měla jsem vlastně takový špatný brusl, tak teď mám nový úplně. Bruslí se už, oni jsou hůř, lady je lehce naměklý, ale uprostřed stále příjemný, myslím, že to je super, stejně, že se ještě pořád ten lady vůbec je. Užili jsme si to? Jestli pojďte sáhnout, ale je to jenom mlhou. Já si myslím, že to je dostačující tomu, když je v Praze teplá zima, když prostě jako člověk nestihne ten víkend, kdy zmrznou rybníky. Letošní novinkou bylo nainstalované kluziště pro ty nejmenší o velikosti 10x15 metrů. A na co se bruslaři mohou těšit příští rok? Pochopitelně v závislosti na rozpočtu a na financí bychom se pokusili ještě prodloužit dobu, kdy zde bude kluziště nainstalováno, bychom skutečně mohli dosáhnout těch 100 000 návštěvníků. Sportuchtiví Pražané mohou stále navštívit ski park na Vypichu, který by měl být k dispozici, pokud tedy počasí dovolí, minimálně do půlky března. Lucie Sinková, Televize Praha.